vás vítám u úplně prvního dne Vlog Spring. To je takový jako můj pracovní název, ale já si ho tam nechám. Ano, vy co znáte vánoční vlogy, neboli vlogmas, vlogmes, k tomu kdo říká, tak tohle je vlastně stejný princip, který jsem si vymyslela teďka takhle na jaro, proto je to Vlog Spring, protože spring je jaro, anglicky, kdybyste nevěděli. Takže jsem se rozhodla, že celý březen budu každý den točit video, tak jako na Vánoce, každý den bude vlog. A myslím si, že to bude hodně zajímavý, protože v rámci právě března se stěhujeme. Asi jste možná poznali, že jsme zrovna v novém bytě. Já jsem teda otlačená od respirátoru, protože jsme ho teďka tady přebírali, takže jsme tady jako zapisovali všechny věci, měřiče a tak. A byt už jsme teda převzali, už máme klíče. Tomáš šel připarkovat auto do garáže. Ještě k těm videím, k tomu systému, pokud třeba neznáte ty vánoční vlogy, tak dneska je 1. března, ale video vychází až další následující den, tedy 2. března, takže vy se na ně můžete dívat kdykoliv od 2. března. Abyste nebyli zmatení. Abyste nebyli zmatení, že říkám, že je 1. března, ale přitom vy máte 2., jo? Tak už tady máme postel. Jo, tyhle dveře. Já ti je podržím. A tenhle díl je nejtěžší. Arne, co to je? Přivezli nám postel. Přivezli nám postel. Tak po menší pauze na oběd a Filipek si dává šlofíka, prvního šlofíka tady na balkoně. Kočárku, rád spí v kočárku totiž. Takže jako přes den. Takže vám k tomu můžu taky něco trošku víc říct ještě. Chtěla jsem totiž říct, proč jsem se rozhodla pro ty vlog springy. Tak je to proto, protože všichni víme, jaká teďka od 1. března je situace. Spousta lidí si myslím, že jsou zase o trochu smutnější. Tady první kytky. Tak jsem si říkala, že by bylo fajn takhle trošku se rozveselit každý den třeba u našeho videa. My zkusíme vymyslet nějaký srandy a bude to prostě fajn, jak na Vánoce. A navíc si zaznamenáme, to máš mě natáčí na mobil, nevím, co dělá. Navíc si zaznamenáme tady to pro nás moc důležitý období, kdy nám zase začíná taková nová kapitola na novém místě. Možná si říkáte, co vám to tady nasněžilo. Takhle, to je ten lustr, do kterého to máš hnedka bouchnout. Takže budu muset koupit pak novej, no, ale to budeme řešit až při stěhování se pryč odsud. Takže zatím nevadí. Tak my jsme zjistili, že nám tady chybí takový dvě součástky. Kam lezeš, Pindo? Já požel, ať se nebouchneš. Dobrý, dobrý. Takže Tomáš jel tady na pražský sklad pro ty dvě věci. No ale chápete, co přines? No já jsem pro tohle, ale neměli to vůbec. Tak ti to už tak dali. Tak jsem z postele, co tam měli vystavenou, jsem si vzal celou tyčku. Fakt? To ti dali? No prostě jsem si to vzal, už jsem se s nima nebavil. To neděláš. To neděláš. Takže ti to dali? Byl jsem nazý, tak jsem to prostě vzal. Takže ti to dali, jo? Jo, nevím. Co ty tam děláš, lumpiku? Ježiš, to vůbec není dobrý nápad, ty akro... Ťap, ťap, ne. Slez dolů. Tak, už se nám to rýsuje. Opatrně. Lumpiku. No. Ať se to s tebou neotevře, prosím tě, na to zatlačíš a vystřelí tě to.
Tak moje matrace už je na místě a Filip už dělá co? Co děláš, Fili? Hej! Máma, mami! Tady bude máma, tady bude táta. Jo? A kde bude spát Filipek? Kde budeš spát? Vedle v pokojíčku? Táta. Tam bude spát táta, dobře. Takže táta vedle a my tady spolu, jo? Tak uvidíme. Už jsme asi u mamky, na novém bytě ještě spát nebudeme, protože tam nemáme vůbec nic, vlastně tam nemáme ani peřiny, takže spíme u mamky. A já jsem vám chtěla k tomu ještě něco říct, protože vím, že pár lidí je ve stejné situaci, že třeba se budete stěhovat, nebo se už stěhujete. A spousta dotazů přišla samozřejmě ohledně těch opatření. Tak my máme vytištěný obě nájemní smlouvy, máme vytištěný i ty potřebné papíry, takže prostě budeme celý březen stejně cestovat mezi Brnem a Prahou. A tak nějak si myslím, že v tom nám jako nikdo zabránit nemůže, protože prostě jak to jinak máte udělat, to stěhování máme naplánovaný fakt na dlouhou dobu a my se, kromě teda tady teďka mamky, ale nemáme v plánu jako se s někým úplně potkávat, že bychom si tady jako cestovali na nějaký party nebo tak. Takže si myslíme, že v tomhle nám úplně zabránit třeba nemůžou a že prostě spadáme do těch výjimek. Ale psali mi i někteří, že se stěhují a že už strašně dlouho nějaký hledají a jak dlouho jsme hledali a podobně. A já jsem se vlastně v listopadu jen tak si řekla, že se jako podívám, abych věděla, jak se pohybuje cena třeba, nebo jestli vůbec jsme schopni najít nějaký byt, který by splňoval všechny naše požadavky, protože jsme jich měli fakt jako docela dost. A vlastně to byla úplná náhoda a strašný jako štěstí, že jsme narazili tady na ten byt. Protože my jsme chtěli určitě, aby měl výtah, aby měl sklep, kdyby měl parkování, tak to by bylo jako super, ale to nebyla naše podmínka. Chtěli jsme, aby měl balkón, aby to byly minimálně 3 pokoje, aby měl Filipek ten svůj pokoj, aby byly teda větší, než máme teď. A zároveň, aby byl nějakým způsobem třeba jako novější, aby se nám prostě líbil, aby jsme se tam cítili dobře. A samozřejmě jsme měli i požadavky na místo, což nebylo úplně snadný, protože jsem chtěla, aby to bylo někde blízko mamky, která bydlí právě v Praze, a aby to bylo někde, kde to známe, kde bude moc do okolí chodit Aaron, kde budou nějaký hřiště i pro Filipka, třeba právě i nějaký výběh pro Aarona a tak. No a právě se nám poštěstilo úplně, jakože jsem snad druhý nebo třetí den prostě narazila tady na ten byt. Je pravda, že jsem projížděla spoustu, projížděla jsem různých jako webů, který nabízí byty bez realitních kanceláří, projížděla jsem i realitní kanceláře, nabídky, projížděla jsem toho fakt jako hodně. A pak jsme narazili tady na ten, který splňoval úplně, ale úplně všechny naše požadavky. A já jsem měla hroznou radost a říkala jsem to právě Tomášovi, ale samozřejmě jsem byla tak trochu smutná, protože jsem říkala, no jo, ale je listopad a my se potřebujeme stěhovat v březnu. A prostě jaká je šance, že tady ten byt bude volný v březnu. A Tomáš si pak uvědomil, že jsem to našla na stránkách Ideální nájemce a že v té firmě pracují dva jeho kamarádi, kamarád a kamarádka, který jsou teda jako i mý, ale znám je přes Tomáše hlavně. A Tomáš teda říká jako, no tak já, tak jo, tak já se zkusím zeptat, nebo takhle, trošku jsem ho donutila, říkám, tak se zkus zeptat, jestli by to nešlo, jestli by se nezeptali toho majitele, třeba jestli by nechtěl počkat do března, jasně, kdo by chtěl, ale oni byli prostě tak hodní, že se ho fakt zeptali a myslím si, že ho hodně, hodně ukecali a fakt řekl, že nám ho teda jako podrží ten byt. A potom jsem si samozřejmě začala zjišťovat, bavila jsem se s tou kamarádkou, které moc děkuju teda, vlastně celkově o tom, co ten ideální nájemce je. A zjistila jsem, že to je úplně vlastně super služba, ať už máte byt, který chcete pronajímat, nebo ať už si sami byt pronajímáte, protože třeba oni vlastně jsou takový prostředník mezi těma majitelama a těma nájemníkama.
Takže když já třeba si zabouchnu klíče, tak neřeším žádného zámečníka, neřeším, jestli je majitel někde na chalupě a nemá ty náhradní klíče zrovna u sebe doma, nebo já nevím co. Ale prostě zavolám jim a oni mají non-stop službu a prostě oni přijedou a otevřou mi ty dveře, což mi přišlo úplně super. Nebo právě řeší veškeré opravy v tom bytu, takže když prostě nám se něco rozbije, tak já nemusím tam nahánět toho majitele někde, jo, a prosit ho, jestli by neměl čas se přijít podívat a tak, protože prostě oni to všechno vyřeší za něj. No, takže mi to prostě přišlo úplně super, tak jsem si říkala, že se o to moc ráda podělím. Nejen teda, protože tam pracují naši dva kamarádi, ale protože vlastně to byla úplná halus a já jsem to ani pořádně nějak nevěděla. A stejně i tak bychom se ten byt vybrali přes ně, tak jsem si říkala, že moc ráda dám vědět o téhle službě dál, protože mi to přijde úplně super. Kdyby vás to zajímalo, dám vám určitě odkaz dolů do popisku, ať už máte nějaký byt, který chcete pronajímat a nechcete se nějak řešit prohlídky bytů a podobně, nebo pokud právě scháníte byt, tak třeba tam jako my najdete nějaký, který vám bude vyhovovat. A ještě tady mám jednu věc, kterou vám chci ukázat, protože my psali z Martinusu, se kterýma víte, že jsem dlouhodobě spolupracovala, oni mě občas posílají nějaký knížky, občas jsme dělali nějaký spolupráce, miluji jejich hry, knižní šifry a tak. A oni teďka místo knižní šifry, já vám dělám mobil, já jsem to chtěla ukázat na nočasu a ten mám vybitý. Připravená na 100%. Tak, už jsem si přinesla mobil. Oni normálně mývali knižní šifru, což bylo, že jste podle obrázků, který byly zašifrovaný, tak jste hádali, co to je za knihy. A teďka mají velkou knižní detektivku a je to úplně super, protože tady je každý den nějaký příběh, já už jsem teda první knihu uhádla, nebyla úplně těžká, a vy hledáte ztracené knihy. Takže tady vidíte, že si povídá Sherlock Holmes, který bude řešit všechny ty případy s Alanem Carlsonem, což já jsem věděla, z jaké knihy je to postava, protože jsem ji četla. A tady oni si jako povídají, kde jsou různý takový nenápadný jako nápovědy. A vy řešíte, která kniha je ukrytá tady v té konverzaci. Můžete hrát samozřejmě o spoustu knih. Teďka tady... Tím, že jsem jednu uhodla, tak hraju o 1 z 50. Můžu zdvojnásobit výhru, myslím, když u nich nakoupím nějakou knížku. A takhle to bude vlastně po celý březen a odkrývá se tady taková tajenka. No, jako mně to přijde moc, moc fajn. Ne, chtěla jsem říct, že... Jsme hodně spolu! My jsme hodně spolu hráli ty knižní šifry. My jsme si spolu totiž psali a řešili jsme to na dálku, ty šifry. Ne? Pamatuj si to? Ano, pamatuju. Dobře, uznávám, s touto knihou mi poradil Tomáš, s tou první. Hlavně, že jsem říkala, to není tak těžký, to první kniha. Ale uhodosí vlastně ty, no. Ale budeš taky hrát? Jasně. Budeš taky hádat? Jasně, teď děláš, že ne, a pak mě budeš psát. Už jsi dívala na dnešní šifru. No, takže tak. Takže jsi to všechno řekla. Všechno jsem řekla, jak se ti líbí. Jak jsme se seznámili. Jak se ti líbil dnešní den. Famozní, musím ještě nějak vstřebat. První díl Vlog Spring. No, to, ten jsem ještě neviděl. Ale hned bych se do toho bytu vrátil, ještě bych tam něco dělal. Ještě bych ho nasával. Jo, tak můžeš, je tam jít ještě koupat s balónem. Ještě tam asi půjdu s Aaronem na procházku. No tak to zas nepřeháněj. Ať ho nevykoukáš. Jo, od příštího týdne na ně budeš koukat furt. Těšíš se? Jasně. Já taky. Moc hezky. Mám hlad. Já taky. Tomka nám chystá večeři, protože je prostě zlatá. Tak jo. Tak, my se jdeme najíst, pak asi budeme koukat chvilku na telku. Hrát si u toho s Filipkem. A... Já doufám, že máte radost, že zase budou videa každý den. Já nechápu, že jsem se k tomu zase upsala, jo. Ale mě to baví, když se takhle hecnu. A říkala jsem si, že by nám to mohlo prostě zpříjemnit tady to čekání na lepší zítřky. Takže doufám, že máte radost. Můžete mi napsat, co byste chtěli vidět, co by vás třeba zajímalo. Já vím, že teďka je to hodně omezený, ale v rámci možností se pokusím. A pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát like, nebo můžete sdílet a já se na vás budu těšit
Zase zítra. Ahoj.